Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme tady na ten adaptér, který je až mimořádně nebezpečný a je mimořádně jednoduché dostat šok. Takže toto je adaptér z evropské zástrčky na americkou. A není zde jenom problém, že tento adaptér nemá zemnící kolík, což je tato věc v zásuvce. Nemá zemnící kolík, to je v pořádku, to ještě tak nevadí. Ale první věc, která je nebezpečná, tak je, že vidíte tamhle ten plech. Pokud budete mít dost malé prsty, tak byste si tam mohli šáhnout a dostat šok. Jenomže toto není jenom z evropské do americké, ale toto je z evropské klidně do evropské a můžete si s tím oddělat zem. Názorně předvedu. Vy toto můžete zapojit do zásuvky. Tady mám žárovku. A vy můžete úplně v klidu zapojit tohle s tím, že zde není zem. Vidíte tamhle tu ten dělík na to, kde měl být ten zemnící kolík, tak můžete si s tím oddělat zem. A další věc, kterou mají i americké zásuvky, je, že jsou mimořádně špatné, protože můžete zapojit nějakou věc jako do toho jenom na polovinu, už to dělá kontakt a vy vidíte vlastně takhle dva kolíky, takže se můžete dotknout. Might be something else. Okay. It's slippery. I could take it off. Ow! Maybe that's it. I tried to pull out the wall adapter with my soapy hands and they slipped. So I tried to shove my fingers under the wall adapter and they touched the exposed contacts. Ale takhle u těch evropských, tak je to ještě horší. A vidíte ty kolíky? Tady je můj malíček, jo, velikost. Můžete úplně jednoduše s tímto dostat ránu. Další věc, nevím proč byste to dělali, ale zapojovali evropský do evropského a přes redukci, ale kdybyste to tak udělali, jo, mám to vyplé tady tu zásuvku, tak vy můžete zapojit vidlici jenom takhle a potom dostat ránu od tohohle, protože vy to uzavřete vaším tělem. Okay, with the live wire connected, measuring the current, with my feet on the ground there is still no glow, although the current is around the same 40 microamps. Now if I touch the ground, it can pull some good amount of current without any glow. Dále zde máme špatný kontakt. Dám to tam. Prostě jako nedrží to tam. Tam zapojím. Jenom takhle, tak to vypadne z toho. Když já to zapnu. Taky takhle, když tím kvrdlám, tak to dělá prostě špatný kontakt. A kdybyste takhle zapojili žehličku, tak se vám ta redukce může krásně roztéct, protože tam bude blbý kontakt, bude se to zahřívat a tím pádem by se to mohlo roztéct. Takže já vám děkuji, že jste sledovali toto video o této mimořádně nebezpečné redukci a určitě to sdílejte svým přátelům, aby byli opatrní, když s něčím takovýmhle budou zacházet. Takže sdílejte, dávejte palce nahoru, aby to YouTube zobrazil více lidem a víc lidí si na toto dalo pozor. Dejte odběr na tento kanál i na hlavní kanál. Na hlavním kanále se blížíme ke 100 odběratelům. A to už bude všechno z tohoto a čau.